Zdravím, dostal jsem od Plastu Mladeč na testy mimo jiné světlý mramor, mají světlý mramor, tmavý mramor, tohle je ten světlý mramor, je to péláčko z příměsí, ta struna je hodně taková hrubá, když potom jedete nechtem, tak vložně se zadrhává to ty kousky té příměsí, která dělá ten mramorový efekt. Já jsem si vytiskl první nějaké vzorky, nějaké lodičky, kalibrační kostičky a tak dále, trošku se mi to zdálo přeextrudované, takže jsem si udělal testovací výtisk na tloušťku stěny a zjistil jsem, že jsem o 8% přes. Jo? Takže jsem ubral 8%, je to tištěné tohle. Taky ty teploty, jo, tady mají 200 až 220. Já jsem to tiskl na nějakých, to vám řeknu přesně, 200, tady to má napsané, 205. Jo? Tiskl jsem na 205. A 92% extruze. To je moje nastavení s extruderem krátkým, s Hodendem E3D V6 na moje nastavení. To neznamená, že u vás to bude úplně stejné. Každopádně troufnu si říct, že pokud máte dobře seřízený extruder na 100 mm plus minus nějaký ten milimetr, tak pravděpodobně nějaká ta přeextruze u vás bude taky. Jo. Ale to není vada materiálu, to je normální. To dělám v podstatě u všech materiálů a u málo kterého není potřeba nějaká práce s tím extruzem. U pevnostního dílu je mi to jedno, ale u nějakých designových dílů se stejně třeba trošku ubírá. No. A na tohle nastavení jsem si tady vytiskl Karla prvního. Nějaké podpory. Je to 0,1 mm vrstva. A bude to hezký panovník, tady je k tomu druhá část, podstavec, to se na to nalepí. Jo, to se nám takhle přilepí a bude Karel první, poslední císař, kterému kovali koně tady v té kovárně, kde teď prodáváme, montujeme a prodáváme 3D tiskárny. Ve Staré Boleslavi, on tady vojančil. Takže tady je k tomu jakýsi vztah. Tak, podpory jsou odstranitelné snadno. Ale tenhle jsem mi zpříčil pod uchem. Promiňte vaše výsosti. Musím vám tady s tím uchem trošku. Tak, děkuji. Se ještě začistí. Jinak, co se týče vytisku, nemám v podstatě připomínek. Tady taky malá podpořička. Se obere tohle všechno. Moc hezky. Já myslím, že moc hezky. Pustíme něco dalšího. Tak a fionka s extruderem B4K. Standardní fionka, teď, čili Ender 5 Plus s novou elektronikou 20-bitovou. Teď je tam nová deska SKR Mini E3 V3. Tak vytiskla další test, nebo jak to říct, jo, test z materiálu Light Marble od Plastu Mladeč, už by to možná mohlo jít odlomit, což jde. A jestli pak poznáte, kdo to je, come with me if you want to live, víte, ne? Arnold, T800, Terminátor. Šéf je někde vzadu. Nevím. Vrstva 0,16, 3 perimetry. Je to 100 mm za vteřinu se zpomalením na vnějších perimetrech na 40%. Tady samozřejmě vrstvy vidět celou, to je jasné. I tady má, jsem si říkal, co to tam dělá ta tiskárna, on tam má takový zip. No, hezky, podle mého názoru. Jak filament, tak tiskárna dobrý, prostě myslím si, že hezký výtisk. Půjde tady na výstavku, než ho někdo vezme. Plasty Mladeč mají nejenom světlý mramor, ale i tmavý mramor.
Ten je takový zvláštně, takový světle šedý, mírně opalizující s černým nebo s tmavýma puntíkama černýma. A z něho tady tisknu další test mramoru, tentokrát tady toho tmavého. A bude to takový svérázný stojan na propisky, držák na propisky. A je to tentokrát tištěné na Enderu 5+, ale na Enderu 3 S1 Pro ta verzi Rimmer, jak ji říkám, abych si spíš pro sebe tak nějak odlišil. Čili to Ender 3 S1 Pro, je tam jiný display, je tam open source firmware a s nějakýma pár vychytávečkama, je to do 300 stupňů Celsia, je tam původní hodent s celkovým heatbreakem, ale tady navíc je v šupičku nachystaný druhý hodent, což je hezký plátovaný, to hezký, krásný, měděný plátovaný heatblock, plátovaná tryska a heatbreak je nejenom, že je celkovový, ale je navíc bimetalový, nerez, měď. Takže slouží ještě jako lepší teplný můstek. Je to komplet i s topítkem, s termistorem, s gumou, prostě se vším. Kompletní hodent. Takže ten já tady už je sestavený za tepla. Ono to normálně je v rozsypu, jo? Tak aby se s tím zákazník nemusel tam, aby to neoklofal kleštěma, to oklofu kleštěma třeba já. A já to mám také přípravky. Takže je to prostě za tepla sestavené při 350 stupních Celsia tam měď, aby to dobře těsnilo a je to skutečně už ta montáž je pak snadná. Jo? Nedávám to tam rovnou, pokud zákazník neřekne jinak, protože když je to pro začátečníka, tak je lepší. Ony ty bimetalové heatbreaky mohou být trochu háklivější, takže idea je taková, že se zákazník naučí tisknout s tímhle standardním celokovém a až začne tisknout pokročilejší materiály anebo vyšší rychlosti, kde se využije vyšší teplná kapacita tého měděného heatbloku, tak si to prohodí a dá si tam třeba jinou trysku, nebo sem si dá jinou trysku. Má pak prostě dva heatbloky, nemusí měnit trysky, mění celé heatbloky i s heatbreakem ze vším. No. Takže to je taky v ceně té mojí verze. Takže, tady se to tiskne, už to jede 5 hodin a údajně to ještě 16 spory. Já si myslím, že to 16 ještě nepojede, že to tak hrozné nebude, ale uvidíme, třeba jo. Tak, 18-hodinový tisk z tmavého mramoru od plastu Mladeč vytištěn a je to takový, posvítíme si na to, takový hezký, oddaný držák propisek. Nebo třeba šrobováku. Tady je šef. Na zádech. Je zašitá na zádech celka. Model, zase odkaz, je to zase z Kults 3D, tuším, že jo, z Kults 3D, myslím, že jo. Každopádně link zase bude pod videem. Sloupnuji a podíváme se na ní zblízka. Trošku přiblížíme, takže prosím vás, zase to připomenu, díváte se na velkou zvětšeninu, jo. Všimejte si, jo, je to bez podpor a koukejte na ty převisy. Já myslím, že hezké, co říkáte. Takže to máme tedy Karla I. ze světlého mramoru od plastu Mladeč, tištěno na Ender 5+, Fionka. Pak tu máme T800 Arnolda, taky z lehkého mramoru, taky tištěného na Enderu 5+, Fionka. A pak tu máme CR-ku držák propisek, nebo něčeho. Z toho tmavšího mramoru od plastu Mladeč, tištěného tentokrát na
Enderu 3S1. My si vlastně tady můžeme rozsvítit. Na Enderu 3S1 Pro ve verzi Rimmer, jak ji říkám, jo. Takže to bude asi všechno. Samozřejmě odkazy máte pod videem. Máte tam odkaz na Arnolda, není zadarmo, musíte se koupit, nevím, 30 korun. Máte tam odkaz na CR-ku, tam myslím taky něco stála, to si nejsem jistý. To nevím, nevím, jo, podívám se. Každopádně odkaz tam bude, jo. A máte tam samozřejmě odkaz i na ty materiály přímo k plastům Mladeč, jo. S tiskem jsem neměl žádné problémy. Samozřejmě je potřeba myslet, udělat si testy tloušťky extruze, kolik vám to dává na té vaší tiskárně, na ty vaše teploty, případně teplnou věž. Jo, ty. Já jsem ty, protože jsem to tiskl tyhle dva na Hodendus E3D V6, tak jsem tam jel na nějakých 215, 220, už přesně nevím, nižší 200, kolem 200, nižší udávané teploty, už přesně nevím, ale to si stejně musíte otestovat sami. Nižší teploty z toho udávaného rozsahu a tady jsem měl dokonce na 195, jo. Ale to už si prostě každý musí otestovat sám a odladit a není to tak, že jediná teplota je správná, jo. Jsou to propojené nádoby s rychlostí tisku a tak dále, a tak dále. Máme to v neveřejných videích. Takže odkazy na filamenty taky pod videem. To plnivo, co tam je, samozřejmě si myslím, že úplně nebude na tisk tryskou 0,15, ale to už si musíte ještě odzkoušet sami. Vidíte, tohle jsou všechno trysky, tisky tryskou 0,4. Tady vrstva 0. Musím podívat. Takže je to tištěno na spodek na jenom 90%, u mě, jo, 90% extruze, vlákno 0,44, nějaké ty retrakce, vrstva 0,12, teplota 195, rychlost 120 výchozí, 120 mm za vteřinu se zpomalením na 30% na vnějších outlinách a na 40% se zpomalením na solid infilu. Jo, jinak tam nic speciálního není. A je to vlastně 130 mm, čili tady po ty ruce. A druhá část od rukou nahoru, včetně obličeje, je tištěná na vrstvu 8 setin. Teplota a tak dále, to zůstalo stejné, ale zpomalil jsem na 40 mm za vteřinu. Jo? Prostě tady ten obličejíček a ty prsty, aby se hezky prostě vykreslili. Takže tady máme naslajsováno a když si tady zapnu zobrazení procesu, jo, tak tady je vidět ten to dělení. Modrý 0,12, červený proces 8 setin mm. Takže to je k tomuhle videu asi všechno. Díky, mějte se. Odkazy pod videem, to říkám asi po páté. A samozřejmě, kdybyste chtěli 3D tiskárnu, buď třeba takovouhle, buď normální S1, nebo S1 Pro, nebo S1 Pro Rimmer, anebo takovou Sub Pro, jo, protože já mám normální S1, ale mám na ně třeba zvlášť i ty zářivky. Tady tenhle se dá dát taky na normální S1. Firmware se tam taky dá nacpat z pročka, jo, to není problém. Firmware, když tam chcete open source, tak buď si ho tam můžete nahrát sami, nebo vám tam ho můžu nahrát já. Jo, je to bez příplatku. Spíš, abyste se s tím nemuseli trápit. No. Takže S1, nebo třeba Ender 5 Pro v různých verzích. Tohle je Adalinda. Jo, Ender 5 ve verzi Adalinda. Nemá lineáry, takže Adalinda. Proč lineáry? Tady zrovna tahle dostiskla. Je testovaná vydatně, tak tady je vidět, proč třeba lineáry. Ale samozřejmě prach se utřít dá. A nebo třeba Fionka, tohle je ta, co tiskla z toho světlého mramoru, ta už půjde k zákazníkovi, tady si ještě střihá přední blatníky na Tigra z PTG. Takže kdybyste měli zájem, kontakty máte pod videem. Díky, čau, ať vám to tiskne, mějte se.